a já si ty tady pak naberu. Ne, já tam dojdu, zejde po výhybku, já půjdu toho se na první opravě, jo? Dobře, tak na toho opravě, jo? Chvíle klidu, já jsem si vypadal na nějakou. No, tak
jako máš tady nákladní hlas v polis, jo, potom. To moc krmíš, že to nějak rostlo, ne? To je naše... Thank you.
obrovský vlám, nemáme.